Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Další srpnový sobotní večer patřil v Janovicích nad Úhlavou opět hudbě. Hlavní hvězdou pódia byla tentokrát kapela 100 zvířat. Koncert zahájila předkapela Addis. Ta v průběhu letošního roku oznámila smutnou zprávu. Všem divákům Film Pro i našim fanouškům chceme sdělit, že něco konečně začíná, píšeme to i v té písni. A my se furt máme rádi, furt se máme rádi a nadále zůstaneme nejlepší kamarádi. Jenom třeba za 2 roky, za 3 uděláme nějaký velký comeback, uvidíme, a teď potřebujeme důležitou pauzu. Desky jsme vydali za těch 5 let 2 a rok zpátky jsme vlastně vydali desku Lopaty popu, kterou jsme pokřtili v Kulturáku v Klatovech. A byla to pěkná party. Byla. A deska si žije svým životem jako i ta předtím a my jsme za ní rádi a na Spotify jsme furt. Teď jsme vydali single a tím to končí a uvidíme, co bude dál, ale myslím si, že o nás ještě bude dlouho, dlouho slyšet. Napíšu příběh o názoru a všichni říkají, co to čtou, že na tomhle světě, na střední planetě, na nás si ukážou. Hudební skupina se chce se všemi svými fanoušky rozloučit při posledním koncertu. Já za celou kapelu Addis vás chci pozvat 19. října do Klatovské střelnice. Zahrajeme nějaký 2hodinový setík, před náma bude klatovská kapela Fiasko a přijede ještě zahostovat Láska, kterýho taky můžete vidět na naší desce ve featu. Bude to takový ještě úplně rozloučkový koncert, aby jsme se opravdu rozloučili s našima skálníma fanouškama, tak chceme jakoby jim ještě udělat takovou tu třešničku na dortu. A budeme to dělat pro vás, jako jsme to dodělali doteď. Takže přesně tak. Za svou kapelu Addis děkuju a vidíme se 19. října. Druhá polovina večera patřila kapele 100 zvířat. Ta už se na scéně objevuje déle. Příští rok už to bude 35 let. Za tu dobu se tam proměnilo spousta muzikantů, ale v dnešní době hrajeme v 10, což ale dneska není úplně pravda, protože náš perkusista nemohl, takže jsme tu jenom v 9. Každopádně nebude o tom míň zábavy a míň hudby. V Janovicích nehrajeme poprvé, myslím, že jsme tady hráli v roce 20 a to bylo ještě s naším kapelníkem Jendou Kalinou, kterého dneska tady taky určitě zmíníme. A zahrajeme spoustu starých fláků, ale i nové písně z nového CDčka. Doufám, že se budou lidé bavit. A já už musím, netvář se, že se mi chceš pomstít, chlap se bojí. Prvního srpna se uskuteční závěrečný koncert hudebního léta v Janovickém Lihovaru. Nejprve zahraje The Paper Jack a od 21 hodin vystoupí Proteus. Regionální televize Film Pro. Přinášíme vám zajímavosti od Plzně jihu po Šumavu. Všichni diváci Film Pro, doufám, že se máte dobře, že máte dobrou náladu. Informace si nevymýšlíme ani nekopírujeme, ale předávají vám je přímo pořadatelé akcí. A kde vůbec je? Myslíš Olču? No. Natáčí reportáž pro Film Pro. Živé vysílání můžete sledovat kromě své televize i v počítači nebo telefonu. Pokud vám něco uniklo, navštivte archiv na našem webu. To vše kdykoliv a zdarma. A vážení přátelé, svůj oblíbený klobouk před vámi hluboce smeká.